Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, geometrie strana 15, nejdříve si přečteme poučky na zlatém pergamenu. Přímky nemůžeme měřit, protože nemají krajní body. Úsečky měřit můžeme, protože mají krajní body. Délku úsečky měříme v centimetrech nebo milimetrech. Tady mi to Matýsek vysvětluje, ale já mám rád jeho vysvětlování na jeho kouzelné tabuli. Tak, jak měřit úsečky? Milimetr vzdálenost od té malé čárky k jedné, od jedné malé čárky k druhé. I tady je jeden milimetr, i tady je jeden mm. Takže tyhle ty malinké, to jsou milimetry. Centimetr, to je už je od jednoho čísla k druhému. Tady je jeden centimetr, ale i tady je jeden centimetr. Tak, jak to bude dál? ke krajnímu bodu úsečky přiložíme nulu na pravítku. Tak Matýsku, ukaž mi to. Takhle jsi to udělal. Tady je nula a tady je krajní bod. Ten bod A je krajní bod úsečky AB. Tak poloha druhého krajního bodu úsečky ukazuje, kolik centimetrů úsečka měří. Tak jak to uděláš. A tady je druhý krajní bod úsečky AB a tady je 6 cm. Takže na pravítku odečteme, že úsečka AB měří 6 cm. A B, úsečka AB měří 6 cm, také to můžeme přečíst. Délka úsečky AB to je tahle ta rovná. Závorka rovná se 6 cm. Čili měříme úsečku od bodu k bodu od A do B. Takže bychom se nepustili do prvního cvičení, teď to zvládneme. Tak si přečteme zadání. Změřte délky úseček a u každé úsečky napište, kolik centimetrů daná úsečka měří. Takže kolik centimetrů daná úsečka měří. Vezmu si pravítko a to pravítko mě krásně přiskočilo tady je nula a já tam nedám takhle kraj. Ne, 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 ne. Já tam dám nulu a podívám se k druhému krajnímu bodu, čili u jednoho krajního bodu mám nulu, u druhého mám číslo 2. Takže zapíšu, délka úsečky AB rovná se 2 cm. Jdeme pokračovat. Úsečka EF, jeden krajní bod, druhý krajní bod. Pravítko nám přiskočilo přesně tak, jak to potřebujeme. Já si ho oddělám. Tady je nula. Není ta nula na kraji toho pravítka. Je kousek vedle, takže pozor na to. Nulu, E a UF přečtu 4. 4 cm. Délka úsečky EF rovná se 4 cm. Úsečka KL jeden krajní bod, druhý krajní bod. Měříme tuto vzdálenost mezi body. Pravítko nám přiskočilo přesně tak, jak má, čili 0 k jednomu krajnímu bodu, v tomto případě k bodu K, a u L máme trojku, takže délka úsečky KL rovná se 3 cm. Máme zde ještě něco? Mě to baví. Délka úsečky CD, tak kolik? Pouze jeden centimetr, že je to tak? Tak, nulu k jednomu krajnímu bodu a tady k druhému krajnímu bodu. Tam odečtu, kolik to měří. Takže délka úsečky CD rovná se 1 cm. Takže dejte se do práce, měřte přesně. Především si dejte pozor, jak přikládáte nulu k tomu prvnímu krajnímu vodu, nebo k tomu nalevo, tak tam musí být vždycky nula. Tak, takhle to je správně. Dejte se do práce.